Já jsem samozřejmě zklamaný z výsledku, když si myslím, že jsme celý zápas relativně měli pod kontrolou, soupeře jsme nepouštěli do nějakých vyložených šancí, ale na druhou stranu v první půli jsme si žádnou ani skoro nevypracovali a dali jsme z jedné situace, jsme dali gól. Takže ta první půle byla taková trošku, bych řekl, promarněná směrem dopředu, tam jsme si dokázali vyhovět, nedokázali jsme si ty šance vypracovat, ale zase na druhou stranu Zlín dobře bránil. A druhá půle, hlavně v závěru utkání, si myslím, že jsme ten zápas měli rozhodnout. Měl jsem tři 100% vyložené šance. Brzy mě ten inkasovaný gól, protože byl hloupý, myslím, že to byla nějaká teč po uvolnění na střed hřiště. A nakonec je z toho remíza. Zápas byl, bych řekl, na první kolo velice bojovný, upracovaný. Chyběla tomu lehkost, ale tyhle těch podmínkách a to počasí, které to prostě panuje dneska v tenhle pro ten fotbal, pro mě jsou ideální. Takže lehký zklamání z výsledku, ale určitě, co se týká nasazení a bojovnosti a vůbec to jinci za vítězství tam bylo, ale chyběla nám kvalita v té koncovce. Já to přičítám hodně terénu, jako fakt ten terén, když to člověk se to nezdá, tak radši si měli problém, hodně to skákalo, kouze podkluzovali jim nohy. Jo, když hrajete doplné obrany, když se jim dobře bránil, chtěli jsme nějaký způsobem kombinovat, chtěli jsme to dostat rychle na kraje a byli jsme v tom nepřesní, takže proto některé ty chyby tam byly, ale jak jsem řekl, když jsme v té rozehrávce nebyli přesní, tak soupeřovi jsme nějaké 100% šance nedovolili. Tak co se týká Vyškoviče, tak byste asi určitě nejlepší zápas, protože pode mnou je to první zápas, který odehrál od začátku, když pominu pohárový zápas ve Velvarech, takže ano, hrál dobře, škoda, mrzí mě, že nedal gol, protože on byl asi ten, který měl ty 200% gólové šance. Co se týká Buchty, my jsme viděli, že Buchty do zápasu dáme, protože přece jenom Kuzma má nějakým způsobem manko, takže my jsme neměli v hlavě, že bychom dali Buchtu místo Vyškoviče, ale spíš Buchtu místo Kuzmy, protože přece jenom má takový, bych řekl, herní deficit nebo tréninkový deficit, ale chtěli jsme tam dát zkušený hráče, myslím, že to Kuzma zvládl do té doby, dokud měl síly. A Buchty zase na druhou stranu tam dobře vešel, zase to oživil, jako v každém utkání, takže z toho jsem spokojený. Škoda, říkám, že jenom včera tam něco nespadlo v tom závěru utkání. Tak Friděz při dva dny před utkáním dostal teploty a byl nemocný, takže z toho důvodu nemohl tady s náma dneska být. Já musím poděkovat hlavně fanouškům, že v takovémhle počasí, nevím, já to nevymyšlím, samozřejmě jsme asi pod vlivem něčeho, ale hrát koncem ledna nebo na začátku února ligu, my na to nejsme absolutně připraveni, teď nemyslím tím hrací plochou hlavních stadionů, ale vůbec v tréninkovém procesu, takže když může v republice, teď jestli se nepletu, tak má vyhřívalý trávník jenom Sparta, my nevím jestli Slávie a Plzeň a ostatní všichni trénujeme asi na umělých trávách a to ještě se modlíme, aby něco nepřišlo, protože jsem viděl dneska chvíličku zápasu v Liberci, kdy začalo tam sněžit. Tak já jsem hrozně rád, že vůbec ten ohňostroj byl a že ti fanoušci přišli v takovém počtu, jaké přišli a jsem za to hrozně rád, děkuji jim a jenom mě mrzí, že jsme jim to neochutili vítězství. Tak já jsem dneska mužstvu říkal, že jsem se rozhodl pro nějakou základní, nebo jsme se rozhodli pro nějakou základní sestavu, tu jsme dali a všech dalších, jestli se nepletu, 10 hráčů nebo 9 hráčů, co tady byli s námi, si o to řekli už v přípravě. Takže i Šíňa podával výborný výkony v přípravě, takže nemám s tím absolutní problém ho do zápasu strčit klidně i od začátku, protože je připravený, je nachystaný, podává výborný výkony. Dneska tam šel za krátkou dobu, protože jsme měli trošku obavu ze standardních situací soupeře, protože jsme tam Myškoviče nechávali co nejdéle, protože přece jenom je to hlavičkář, tak možná na něm zbyl takový kratší čas, ale nevidím problém, proč by nemohl Šín nastoupit třeba v nějakém jiném utkání na začátku.